Ahoj lidi, je tu Ondřej. Vítám vás co dnešního lesplay. No ne. Povím vám, že je tu zima jako na Sibiři. Pojďte sem, dárečky. Tak. Ano, jste tu správně. Další špunty potřebujeme. Myslel jsem, že špunti jsou malí. Tak jsme velký. Co s tím naděláš? No tohle! Takový obr! Teď se ti chvíli nemůže nic stát. Tyjo, ta fujavice tě odnesla do teplých krajin, to je teda síla. Hlásím návrat zpět. Ho, ho, ho. To je výtečné, že jste přišli na pomoc. To je výtečné, že jste přišli na pomoc. Ty bláho! Tak tohle je zvláštnost všech zvláštností. Hlásím návrat zpět. Máme to. Tak to zkusíme ještě jedno. Nerad to přiznávám, ale někdy pomůže jen hrubá síla. To je výtečné, že jste přišli na pomoc. Posily se hodí, děkujeme. Pojďte sem, dárečky. Podle mě bychom No tohle, takový obr. Chvíli budeš mrňavej. Lidi, to by bylo pro dnešní video, všechno se s vámi loučím a ahoj.